vítejte u dalšího smocpané hru Desimdry, hurá do práce. A tady už máme nového předělaného hrdiny našeho Galaxise. Někdo mě psal v komentářích, že vypadá jak Tiaman nebo nějaký Číňan. Tak já jsem mu teda předělala na Černocha, aby byla zase nějaká změna, aby nebyly samý Běloši a nějaká asi ze Španělska nebo z Mexika, no. Asi ze Španělska. I když nemá podle toho tak jméno, ale tak to nevadí, ale trochu vypadá. A konečně koupíme asi to křeslo, jak jsem tady slibovala, aby... Protože přece jenom už nejsou jakože tři, takže... Čekat, oni by se... Ne, oni jsou jenom tři. Takže bych tady někde umístila to křeslo. Asi se ho nějak pokusím sem dát. No. Tak, no. Tak, někde ho umístíme, ale počkat nějak si. Tak, odpoledne. Že bych to trošičku posunula, ten baráček. Já si myslím, že bych ho trošičku... No, tady je to zase tak v chládku, jo. A to by se nějak tady dalo udělat. Že by tady ten koš někam dala jinam, že jo. Já obětuji to kvítko. A dám ho třeba... Ne, prodáme ho. A sem dáme místo to. Počkej, kde je? Jo, tady. Tak, máte i zde koš a... Se umístíme to slavné křeslo. Že by tak. Snad se tam nějak dostane, jo. On se tam nějak dostane, ten simík, ale tak už snad je to dobrý, jo. Konečně křeslo. Máme. Tak jo, ty už vlastně jdeš za hodinu do práce, ne? Ne, za 3 minuty. Ne! Počkej, no tak vyrazíme společně, nebo... Pošleme mu samotnou. Čekat, jdeme s ním. Jo, tak jo, půjdeme tady zase znovu s naším pomocným vynálezcem. Rychle. Budeš smrdět tam, budeš mít hlátele, tak to je jedno. Budeš tvrdě pracovat. A probouzí se nám tady Cheryl. A taky jsem jim trošičku změnila oblečení na večírky. Takže se ukážeme. Má šaty z kolekce Přepichový večírek. Zase trošičku jsme proměnili šatník v těch večírkových. Jo, ty máš hlad? Ne. Dáme si zahraniční salát. A i když máš jako plnou zábavu, tak se můžeš jako dívat na sporty. Když se taky probouzíš nám. Tak půjdeš na záchod. Půjdeš se osprchovat. A dáš si taky zahraniční salát a budeš se taky dívat na sporty. Co náš Galaxis? Už taky v pohodě, tak stávej. Ukáž se nám v plné parádě. Hamblin, Boba, Yarp! Ah. Tak, bys taky dá zahraní slát. Bys tak dívat na sporty. A ty to máš taky na servírované. Co máš dělat? Kdo si sedne do toho křesla? Tak se ho ty půjdeš sednout, jo? Ty taky trošičku využíváme. Já ty jsi soustředěný. Tak jo. Čeho? Soustředěný, vlastnost genius. Aha, jasně. Tak klidíme to tady. Prodáme to. Hop. No, ty běž na záchod. A vidíš, že jsi sedl do toho křesla. Ty taky jdeš za hodinu, jasně. A ty jdeš za 2 dny až. Mixlog je. Že bys mi koupili ten. Tento, jak se to řekne, teďka jsem vypadlo mi to. Tento.
Teď mě to vážně, jo, bar, jo. Mě to úplně ty vypadlo z hlavy. Jak se to jmenuje? Takže bary koupíme, nějaký menší, můžeme, no ne. Koupíme obyčejné nějaký. No za kolik je? Za tisícovku, za 800. Tak mohli bychom koupit tady takovej hlanc, nehezkej. Třeba ven, takže dovnitř se nám to už vážně nevejde. Takže nějakou tu barvičku. Tak bílou. A k tomu nějaký ty stoličky. Aby se k tomu hodilo, tak... to k tomu krásně... O, tu máme novou stoličku lékařskou. Nemám něco v tom. O, máme tady právě. Mám teď kávu a dokonce, no tak to si hned umístíme. Nebo, a prodáme, peníze potřebujeme. Kaska, stolička, prodáme. A máme tady dokonce nový plakát, ten dáme semka. Galaxisovi přece jenom je ten vědec, tak ať to má u sebe. Jo, a tuž, jo, máme všechno, super. Super. Tak a mohl bys pak nějak trénovat tady přípravu denku. Tak se to vypl, hezky. Neuklízej to. Jdeš na záchod. Tak. No, no, no. Prodáme to. Co je na do nás mixlogie? Kašek nám tady mícháš drinky. Spolila. Tak, to taky prodáme. Bohatka je bohatá, to nevím, jestli toho se dočkáš, ale tak snad jo. Chceš šívat, no vlastně ty už jdeš za 4 minuty do práce a ty jdeš až za 2 hodiny, tak si můžeš zaběhat. Psat samotného. Tak, jít běhat. Ano, jo, vyrází do práce, co je na donos, atletika. Už máme plný tady. Vymažeme. Tak ukaž se, jak ti to jde. Jo, stoupá se ti to rychle. Když je to na první teprve. Soustředíš se. A to ti za chvíli půjde. Neboj se. No. Počkat, my jsme minulou část asi povýšili, že jo? Tak asi. Takže to má teda hodně nízký, takže budeme muset zase zapracovat, aby jsme byli na 4. Mixložka. Dáš. 15 minut. Přestaň už. Asi co budeme v práci, tak asi ji necháme tady skillovat. Takže vyrazíme společně. Tak, už jsme v práci, každodenní experimentování a vyrážíš do práce, super. No. Tvrdě pracovat a budeme počkat pracovat na dovednostech. Tam není mixologie. Tak to nevadí. Tak mi namíchat velmi ostré sérum, experimentovat pomocí chemické laboratoře a zalít rostlin. Tak to je asi nejblíž, takže ho zalijeme. A já se podívám, jestli máme na to ostré sérum, takže jen počkat. Ne, nemáme, protože potřebujeme. Co tam je? Bazálka, jo, bazálka. Tak snad to tady je. Počkat, růžový keř, ledík, jahodník, keřík, 7 krásek a zvonek. Tak asi budeme muset koupit semínka, takže je bazálka, takže je bylinky. Tak a budeme muset... Otevřem to pak. Stačí a s někým se povídej. Nebo víš co? Jsi taky u legračních představení. Nezmrazíme ju. Tak. No. Čeká, takže požádáme o kov.
Zagu Tway ya Borb. Oh, but toys. Čekat, nebylo to tam už náhodou. Je to spolupracovník, je recepční. To nevím, jestli mě to dá. To asi ne. Ale máme už bazalku. Jo, máme, super. Takže můžeme experimentovat, nebo teďka tuto požádáme. Takhle kratší, nebo tuto známe už. Ne, neznáme. Ona je pořád zmražená. Pořád je modrá. Ne, není zmražená, on modrá pořád je. Tak, jo, tady požádat okov. No, nikam nechoď. Čemkov. Vymazání paměti. Nejdřív požádáme okov a pak jí vymažeme paměť. Aby to zapomněla. Je vymazat, co se jí tam bylo. To nevadí, tak se nejdřív požádáme okov, pak jí vymažeme paměť. Tak, vozonit, nebo co to je? Je to je. Takže geniální, analyzovat osobnost. No, to nevadí, no. Tak se to bude pamatovat, takže mám míchat velmi ostré. Počkat, to je Aneška. No tak když už je tady, tak bychom mohli... neplacha. Co to? To je jedno. Takže budeme experimentovat a pak uděláme to velmi ostré séru. Tak, máme to. Teď máme to velmi ostré sérum. Tak. A mám už všechny ty, jo, 4 vědecké průlomy. To vypadá, no tak to bychom mohli dneska povýšit, jestli bychom to dali úplně a ještě něco udělali navíc třeba. Už se těším, až budeme do toho vesmíru právě lítat, nebo teda chodit přes tu velkou bránu, tu planetu, je to zajímavé. Podařilo se, Galaxis úspěšně vytvořil sérum, teď už jen zbývá otestovat, že vypít, tak to bych neskoušela. Šlo by to na někoho otestovat. Zkusíme to na ní. No, nebo koho známe už. Tady tu blondýnu, kde je? Kde je? Nebo tuto. S tou jsme se taky povídali. Čekat. To nikoho tady neznáme vůbec. Tak se zase zeptáme. Nebo zeptáme teda. Pozdravíme a pak to necháme otestovat. Olaba, Flurbus. Tak a teďka zkusíme. Co to je vůbec je? Jo, tady otestovat sérum. Velmi ostré sérum. Tak jo. Wobar Shaibo? Marula. Geneva Mitzel. Ne, to on potřeboval. No škoda. Smune to. No tak zkusíme. Ne, my to nemáme. Já vím, tak možná jsme to měli dát teda tuto. Ach jo. Tak budeme to muset udělat znovu asi. Tak to nevadí, tak jsme si udělali z někoho srandu. No, teďka mínus, no. To nevadí. Tak rychle, dělej to sérum druhý. Škoda, že nám to i tak neuznali. Budeme taky asi pak naštvaní. Za to nepoděláš, prosím. Nepodělej to. Ne. Musí to pořád rozbíjet, no tak provádí tuto, no. Tak dneska to nám to asi nepůjde. Tak mimo.
Už byl taky. Několikrát mimo. Já budu snad muset několikrát kupovat tu bazalku. Ne, máme ju. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Uděláme znovu. Neexperimentovat, ale budeme dělat znovu. Máme ostré sérum. Vstaň. Jež. Analyzujte krystal. Až pak. Prosím, a to dáš. Prosím, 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 prosím. Dáš to, já ti věřím. 100% ti věřím, prosím, dáš to. Já už přišla domů. Jo, konečně. Super. Tak vypijeme ho. Vypijeme ho, no. Tak co? Máme krystal? Ne, nemáme, takže asi budeme muset požádat. Máme tady něco? Jo, máme tady. Zbavení váhy, nemůže se hnout ze záchoda. Tak, takže počkat, kov máme asi, že? Nebo... Jo, máme tady kov, ale ještě krystal. Musíme požádat. Krystal, ano. Super gagát. A pak ještě tady budeme, ještě budeme probírat klepy. Probírat klepy spolupracovnících. O, kde to je? Ano. A pak to všechno analyzujeme. Řekni to. Tak super. Ty budeme analyzovat kov. Takže fozonit. Uvidíte si 10 minut s konstruktérem vynálezu. Nesuj. To je super, budeš mít. Máš to? O, tak, no. O, povýšená pozici seržant. George byl povýšená pozici seržant, bude teď vydělávat o 14 smlouv na hodinu víc. Celkem tedy 92 smlouv na hodinu. Také dostal následující bonus, se jde pomáhat a chránit. Viděli jste tyto zločince. Bezpečnostní zábrna dál ani krok. Bezpečnostní kamera, hezký pokus. Pečet zimíkovské solidarity a síly, velkolepý stožár a 624 simoleonů. Úspěšná analýza. Teďka budeme analyzovat tak prvek, no. Asi to prodloužíme. Rychle. Tak úspěšná analýza. Ty budem třeba ten hematit. My jsme měli, no tak to nevadí, no tak máme další ten. Další krystal. Pře na záchod. Výkrystal křemen. Tak běž na záchod, no. Pak se budeme... A jo, nenesvůj, takže... A může pak tady sebrat nějaký ten vzorek pro mikroskop. Tak, máme. Bychom to mohli analyzovat. Nebo teda spíš, jo, mikroskopu. Vzorek rostliny. Tak to analyzuj. Běž. Si to vyfotím. Tak.
Muslim teda není vidět, protože je černý, ale tak. Já budem rasističtí. Nebo spíš já. Tak, další dovednost logika. A pečí výzkum přinesl Simíkovi galaxii z pozoruhodné výsledky. Výtisky objevu mu byl přidán do inventáře. O, mám ty krásné věci. A mohli bychom si ještě, tady to už asi nestíneme, ale tak budeme si povídat těch 10 minut. Tak máme. Tak, konec směny. A kutil začátečník, super. A dostali jsme stolní lampu, létající talíř a nové oblečení, super. Tak, jsme doma a asi si tady vystavíme, nebo podíváme se na ty, zase se objímají. Tak asi si je vystavíme tady ty věci. Takže počkat, tak se podíváme teda. Tak máme spoustu věcí. Takže máme tady tu vesmírnou, nebo teda stolní lampu, létající talíř. Tady máme velkolepý stožár, to asi nebudeme potřebovat. Peče smíkovské solidarity, já to síly, no tak to ne. Bezpečnostní kamera, hezký status, ne pokus. No tak to asi prodáme taky. Bezpečnostní zábran dál ani krok. Na nic a viděli jste to zločince a co jde pomáhat a chránit, to prodáme. A to bychom si mohli když tak nechat, jo, to se asi někam dáme. Kdybychom to sem dali. Čekaj, podíváme se na světle, jak to vypadá. Jo, tady toto, no tak to prodáme. Tak, už to máme teď zkoumané. A já bych tuto část ukončila, snad se vám tato část líbila, budu ráda, když dáte like a odběr. Ahoj, my jsme mě, ahoj!